Lenka Klicperová je válečná novinářka a fotografka. Její fotky znáte z výstav Czech Press Photo, kde byla opakovaně oceňovaná, a nebo třeba ze stránek českých časopisů. Kdo ji sledujete na Facebooku, víte, že se nebojí prezentovat své zkušenosti z válek tak, jak je zažila a jak se je vidí, i když to třeba nejde dohromady s obvyklým názorem. Pro můj fotohousebot si udělala čas, abychom společně probrali, jak se stát válečným reportérem. Abychom se pobavili, jak vypadala její profesní cesta a co sama doporučuje, pokud by se člověk chtěl stát válečným fotografem. Přinášíme další pohled do způsobu práce významného fotografa. Možná, že budete překvapení. Její fotografický začátek totiž souvisí s novinářskými cestami do turistických destinací. Tyhle ty první cesty vlastně byly takový pro mě přesně takový to trošičku prozkoumávání i té fotografie. Psaní ne, to jsem celkem do toho vlítla rychle, protože to psaní je pro mě hodně přirozená věc, ale to focení to chtělo opravdu hodně, hodně času a hodně ofotit se prostě. Opravdu, prošla jsi s obdobím krásné, barevné, růžové, romantické fotky, roztomilé západy slunce a až jsi to nakoukala, tak jsi šla dál? A nebo jsi to byla schopná přeskočit hned? Ani ne, protože já jsem vlastně zjistila, že mě nebaví moc fotit tak tu krajinu a zvířata vůbec, na to jsem neměla ani vybavení, ani příležitost. A ty krajiny mě tak jako nějak nechytly, ale zajímaly mě vždycky lidi. Takže široké sklo a blízko k lidem? Blízko k lidem a mít nabraný zajímavý příběh a samozřejmě k tomu potřebu toho člověka vyfotit. A nebo fotit lidi v jejich přirozeném prostředí. Někde, když jsem jela potom poprvé do Afriky, tak to mě hrozně začalo bavit a hrozně mě to chytlo. Afrika, a v tom je vlastně i ten adrenalin pro mě, toho focení. Jakože člověk musí být připravený na tu interakci s tím člověkem jiným nebo s lidmi, o kterých nic neví, nevíte, jak zareagujou. Že? Tak. Takže na fotce tě baví interakce s těmi lidmi? Hmm. Jo. No, to je vlastně to jediné, co mě na fotce zajímá. Teďka fotíš na Canon, jestli se nepletu. Teď fotím na Canon. Proč jsi to změnila z Nikonu na Canon? Věčná válka, co je lepší, kanonisti dají dlouhý nosy na Nikonisty, Nikonisti na kanonisty. Já si myslím, že je to v zásadě úplně jedno. Jo. Já si myslím, že to je srovnatelný a mě vlastně před několika lety nabídli z Canonu, že mě dají vybavení. Takže nebylo, nebylo co řešit. Jo. A od té doby jsem tomu Canonu věrná a vyhovuje mi. Co nástupy bez zrcadlovek? Neplánuješ co nejlehčí, co nejmenší věci, aby si zjednodušila techniku? Mm. Jako já se tím v podstatě moc nemám čas zabývat. Ta zrcadlovka, kterou mám teď, ta čtyřka Mark, ta je bezvadná i na video. Takže já jsem vlastně spokojená s tím, že mám jedno tělo a k tomu v podstatě používám jeden objektiv. No, a už reaguješ intuitivně, všechno znáš prostě na tom, takže nemusíš. Jsem na ten foťák zvyklá, takže dokážu celkem rychle reagovat na situace přede mnou. A jediný, co bych chtěla se ještě pořídit, je taková ta malinká krásná Leica, která stojí asi 250 tisíc. Jako na parádu jenom. Jako prostě. No to, tam mi přijde jako krásná, že to je prostě precizní nástroj, malinký, ale dokonalej technicky. Tak ta by se mi jako někdy líbila, ale zatím teda na to fakt nemám peníze. Tak ono na tu reportážní fotku by to vlastně mohlo mít velký kouzlo. Nevypadáš úplně jako fotograf, že jo? Přitom kvalitní ten nástroj důvod. Máš, reaguješ velmi rychle. No. To je ten důvod. To je ten důvod, protože na spoustě míst je ten velký foťák jako opravdu pořád ještě velká nevýhoda, protože s tím člověk nápadný. I když je to mnohem lepší než kamera, teda, protože my stejně s kolegyní většinou děláme i video, takže to natáčíme na kameru. A pořád jako na ten foťák točit je ještě lepší, protože to jasně, jako, vypadá jako kamera. Ale tam ten maličký, dobrý technický foťák by byl samozřejmě úplně ideální. Tak třeba se na nás podívá nějaký marketingový specialista od Leica a řekne, že bys měla jeden kus dostat. To by bylo samozřejmě ideální. Pojďme do války. Já si myslím, že spousta lidí tě zná jako válečnou zpravodajku, válečnou fotografku. Tak jenom malý zdržení, jak ses dostala k válkám? No, jsem se dostala taky postupným vývojem, protože v roce 2008 jsem viděla film o válce v Kongu a strašně mě chytil. To téma mě úplně vzalo za srdce a rozhodla jsem se, že prostě musím odjet do Konga a musím tohleto téma zpracovat. Což se taky stalo, byla to moje první válečná zóna. Pak jsem se do Konga ještě několikrát vrátila a když jsem teda věděla, že jsem schopná přežít Kongo nějakým způsobem, tak jsem si řekla, no co kdybych tak zkusila Afghánistán. Tehdy byl aktuální jako válečný konflikt v Afghánistánu, dneska je to tak jako upozaděný trochu. No a tak jsem se začala drát do toho Afghánistánu.
Trvalo mi to vlastně asi taky přes rok, než jsem se vůbec poprvé dostala tehdy jako akreditovaná novinářka u armády. A to si byla jako, že šéfredaktorka Lidé a země chce pro Lidé a země udělat reportáž, zažádá u armády, aby dala akreditaci a toto se rok vyjednává. No, to bylo spojený. Vlastně tehdy tam působil provinční rekonstrukční tým, který sídlil na americké základně a byl chráněný českou armádou, takže to se muselo vyjednat se všema. A trvalo mi to dlouho, protože mě vlastně tehdy odmítl potvrdit ministr obrany tehdejší, protože z těch takových jako kuloárů zaznívalo, že tam přece ženská nemá co dělat. No ono, takhle, ale já nejsem úplně proti. Jako, že tam, a já vždycky říkám, na výpravy, na expedice a do těžkých situací nepatří ženský, ne protože by to ženský nevydrželi, ale protože chlapi začnou blbnout. A když si představím vojenské prostředí, a to mám spoustu přátel mezi vojáky a uznávám armádu, tak prostě, když tam přijede najednou prostě tohle, tak nastávají problémy, podle mě. Ale žádný nenastaly, jako ne, to ne. Bylo úplně v pohodě všechno. Dobře. No a druhá věc, že si myslím, že vždycky ve válce pro ty vojáky prostě novinář je komplikace. Tak to samozřejmě platí, ale i o mužích, i o ženách. To je jasný. Prostě jakýkoliv novinář vždycky je komplikace. Protože když se stane něco novináři, je to veliký průšvih. Když se stane něco vojákovi, tak se prostě, je to šílený, ale udělá se prostě statistická položka, když to zabitej novinář, to je průšvih. Proto je tak těžký se do těch válečných konfliktů taky dostat. Jo. Tak ale jak se dostal k válečnému konfliktu? Předpokládám, že někdo třeba se na nás dívá, kdo chce fotit válku, chce se k tomu dostat. Co bys mu řekla? Jak se do toho má pustit? První je fakt důležité pro někoho fotit, mít prostě za zády nějakou instituci? Nebo dneska už to není nutné? No, je to samozřejmě lepší, když člověk má za sebou CNN, tak samozřejmě má mnohem úplně jinou pozici, než když máte za sebou Lidé a země, nebo nějaký i českou televizi. I to je už jako přece jenom pro lidi ve světě něco naprosto marginálního. Že? Takže to je velký rozdíl. Samozřejmě pak musíte vyvinout o to víc úsilí, aby se člověk dostal tam, kam třeba ta CNN. Takže to jako je hodně náročný. Takže no. I ve válkách funguje, že i na místě prostě válečných, i na frontě, všichni řeknou radši, ať jdou tam ti lidi ze CNN, jo, ty pustíte, než 100%. Tam letí nějací, tedy nevíme odkud. Samozřejmě, protože pro tu stranu v tom konfliktu, která je tam vezme, je to samozřejmě vždycky riziko. A když už teda chtějí tohleto riziko podstupovat, tak samozřejmě s tím, že budou mít celosvětový pokrytí ve velkým médiu celosvětovým. Ať to vezmu pořadě. Tak řekněme, že se tomu našemu imaginárnímu novináři, který se chce dostat k válečné fotce, povede, že začne pro někoho fotit v České republice, pro nějakou redakci. A ta cesta pak, která je za českou armádou, a zkusit se akreditovat přes ministerstvo obrany? To už dneska je úplně zbytečný, protože dneska je konflikt zejména v Sýrii, v Jemenu, v Libii. A to jsou země, kde česká armáda nepůsobí, takže tam nemá cenu vůbec se přes ně nějak kontaktovat. Do Afghánistánu, ale i to je velice těžký. Oni už opravdu se ten přístup k těm novinářům mění. Jo. Ještě před pár lety to bylo, řekněme, snažší se někam dostat. Ale no, je to horší a horší zkrátka. No. Takže jak to udělá? No, takže nejjednodušší je si najít někoho na místě a odjet tam prostě sám za sebe. Najít někoho na místě? Jako to... No to je to největší umění, no, to neumí každý. Fakt, jako toto je veliké umění. To je jeden vajíčko kostě nesmrtelného, najít správného člověka na místě. Jo, to je úplně to nejvíc klíčový, protože ten člověk musí být schopný zařídit povolení na ty frontové linie. Musí se umět dostat ke správným lidem. Mm-hmm. A to je jako velký umění takového člověka najít. A to je ten člověk, který mu se říká fixer. Nemáte peníze. Jo, to je ten člověk, který mu se říká fixer. To je fixer. To je nejdůležitější osoba pro novináře vždycky. Přesebrat se a je tam na blind, to je nesmysl. To mě nenechají odejít ani z letiště. To vás nepustí přes checkpointy nikam, že jo? To je dobrý, zbytečný. Jak jsi mě začala vykat okamžitě. No ne, mluvím jako vás obecně. Jako možemčí se nás, civily, jako všechny ty další lidi, který by chtěli třeba do té Sýrie. Tobě tykám už asi 20 let. Takže dobře, takže ten člověk musí nějak zkontaktovat někoho na místě. V tom tkví první velké kouzlo. To je první toho člověka, který dokáže zajistit to povolení. To je prostě normální papír, třeba ručně psaný, kde je podepsaný nějak. No, my jsme měli kolikrát takový povolení.
na frontu takový vlastně psaníčko, prostě obalený izolepou. A to jsme měli doručit až generálovi na frontě. Ale je to o tom, že ti na těch strážných postech znají prostě podpis toho člověka, který to tam napsal. No, ty musí vědět, že to je ta propustka vlastně přes ty vojenské kontroly po té silnici. Kdo ti pomohl sehnat tvého prvního fixera? Mě pomohlo to, že jsem vlastně ještě před válkou v Sýrii jezdila do Iráku. A tam už jsem si našla první kontakty. Do Iráku jsem se zase dostala tak, že moje práce nějak zaujala tehdejší velvyslankyni v Iráku a ona mě pozvala, nabídla mě, přejďte prostě do Iráku a natočte něco o Iráku. Vidím, že vy fotíte to zabíjení a hezkýho fotíte, pojďte si taky natočit nějaký mrtvoly u nás. To ne, to tam ještě žádný mrtvoly právě nebyly. Takže já jsem jela tehdy v roce 2011, ještě předtím, než se začalo válčit v Iráku, do Iráku, tam jsem dělala o PKK, o krevním stě, nebo vůbec o vraždách ze cti v irácké společnosti docela rozšířený. A takže tam už jsem měla lidi na místě, s kterýma jsem se seznámila a pak, když začala válka, tak jsem samozřejmě nejdřív jezdila taky do Iráku, protože jsem to tam už znala líp. A potom přes ty svoje irácký Kurdy jsem se vlastně dostala postupně na syrský Kurdy a začala jsem poprvé v roce 2015 jsem odjela do Sýrie, do těch kurdských oblastí, když se vlastně bojovalo nejvíc tam v té severovýchodní Sýrii kolem Kobání a potom dál na těch frontových liních na Eufratu a dál dolů. Řekni mi něco o osobě fixera. Ty toho člověka mnohdy dopředu neznáš, ne? Někdo ti ho doporučí. No, ten první kontakt je samozřejmě vždycky doporučení přes někoho. A tam je ale oboustranná fakt jako životní závislost. Pokud byste vy jeho někomu vydali, tak on může špatně skončit. Pokud by on vás někomu vydal, tak vy můžete špatně skončit. No, to je samozřejmě ta druhá varianta, je pravděpodobnější, ale proto je to právě osoba doporučená už někým, koho znám. A mělo by se tohle, když ne, nikdy to není stoprocentní, ale v zásadě by to takhle mělo být vyloučený tím, že je to někdo doporučený od někoho důvěryhodného. Kolik stojí fixer? No, to je hrozně různý. Třeba ze začátku, když jsem byla poprvé v Iráku, tak jsme platili, myslím, že $80. Jako za den? Za celý pobyt? Za den, to je denní taxa vždycky. No a když se bojovalo o Mosul, tak byla denní taxa klidně i $800. Takže v tom je určitý biznis. Je to strašný jako biznis a závisí to samozřejmě na tom, kolik novinářů světových má zájem na tom se na to místo dostat, což Mosul měli všichni, to chtěli pokrývat všichni. Takže tam strašně narostly ty ceny, protože bylo, těch fixerů je omezený počet vždycky v těchto zemích. To jsou lidi, kteří jsou schopní mluvit anglicky, jsou schopní se dostat k těm důležitým kontaktům a těch jako není zase tolik. No a když tam najeli štáby z celého světa bohatý, tak byli schopní tyhle ty lidi samozřejmě přeplácet hrozným způsobem. Teď už to zase trochu kleslo, jo, ale jako vyšplhalo se to teda na hrozný cifry. $800 za den, opravdu. Což já jsem samozřejmě nikdy neplatila, jo. Ale je potom těžký vůbec někoho najít, kdo je ochotnej za nějakou menší částku pracovat. Teď jsme třeba v Sýrii pracovali s kolegyní, s fixerem, který pracoval předtím pro CNN. A byl hrozně fajn a my jsme se domluvili na nějaký částce podstatně nižší. A když jsme pak jeli jednou takhle přes tu poušť asi 8 hodin, tak ten parvár se na nás tak podívá a říká, musím vás to mi řekněte, když jste televize, proč platíte tak hrozně směšný ceny? A jsme teda vysvětlili, že sice jako pracujeme, budeme tu reportáž dávat do české televize, ale úplně jako nemáme ten budget jako CNN nebo BBC. A on byl v pohodě, mávnul nad tím rukou, říká, že dobrý, že jsme sympatický, takže to vydrží. Takže funguje ženská viza? Někdy jo, někdy je to samozřejmě plus. Tím já myslím nejen ženství, ale i to, že co vím, fotky z těch míst, tak opravdu ty a holky, se kterýma cestuješ, já nevím, Markéta Kutilová, Jarmila Štuková, tak prostě vždycky jste žensky upravené, to jako nejste jako, nevypadáte jako utahaní chlapy, vždycky se nějak upravíte, takže má to i svůj smysl, že no, to tak já se ráno učešu většinou, tak asi všechno, no ale tak jako samozřejmě jsme ženský, tak nějak působíme. A někdy je to výhoda, někdy samozřejmě je to handicap, s kterým se musíme nějak vyrovnat. Jako přezírání, že prostě jako tohle je prostředí. Samozřejmě, samozřejmě. Třeba i na těch frontových liních někdy je to těžší, protože oni mají takovou tu tendenci, jako přece ty ženy nevystavíme nějakému nebezpečí. Někdy, jo, a někdy taky ne.
A třeba v Afghánistánu je to samozřejmě těžší potom, jako když máš mluvit třeba s někým, kdo je opravdu konzervativní muslim, tak pro některý z nich je to nepřekonatelný problém, takže pak musím jít jako přes toho fixera a musím dělat pokornou ženu a musím jenom instruovat fixera, jak se má ptát a co má zjistit. A zase někdy, když se chceš dostat k ženám, tak tam by se chlap v životě nedostal. Tak je to velká výhoda samozřejmě. To už vím od Konga, vlastně, kdy jsme tam dělali téma masového znásilňování žen. A ty ženy samozřejmě byly schopný se nám přímo fakt zpovídat na tu kameru, zejména díky tomu, že jsme byli taky ženy. Tak jo, jsem ten imaginární člověk, který chce fotit válku, sehnal jsem fixera, sehnal jsem peníze, dojel jsem na místo a teď tomu fixerovi volám mobilem z letiště, nebo jak vlastně tam funguje, protože ta infrastruktura na místě může být velmi komplikovaná. No to je většinou, no, tak ono nejenom, než my jsme třeba vždycky dojeli do té Sýrie, tak to byly třeba i 4-5 dnů na cestě, než se překročily irácké hranice, které byly jeden čas blokovaný, takže jsme se tam dostávali jenom zase díky našemu kontaktu dobrýmu na vládě. A, takže než se tam člověk dohrabe, než vyřeší všechny povolení, tak je to jako celkem těžký a ještě toho Kobání to bylo daleko. No, tak když tam člověk dorazí, tak zavolá fixerovi, dá se s ním schůzku. A jako nejtěžší na tom je, že musí se dát fixerovi úplně přesný instrukce, co vlastně člověk chce a většinou i jak toho chce dosáhnout. A pak on jde a dělá ty úkony, které k tomu vedou. Ale většinou to moc nefunguje tak, že by měl nějaké svoje ideje a svoje nápady. No, prostě člověk musí vědět, co chce a přesně zatím jít a honit ho. Jo, takže například, když jste fotili ženy kurdské bojovnice, tak zadání fixerovi bylo, chci k ním, nebo bylo mnohem konkrétnější, chci tam a tam do tohoto bodu, chci být v bitvě, chci být na frontě, nebo ne, chci zjistit, jak to funguje. Jak zní to zadání, aby bylo konkrétní? To bylo úplně jednoduché, když chceme fotit lidi, kteří bojují, tak musíme nejdřív na frontu, takže zadání bylo dostat se na frontu. A třeba na Tyšrínskou přehradu jsme se dostávali asi 3 dny, kdy jsme objížděli fakt jako velitelství těch kurdských jednotek a 3 dny jsme prostě furt někde smrděli v nějakém úřadě a čekali jsme, až jsme si tam teda to povolení nakonec vyseděli, protože oni ho nedávali vlastně tehdy ani místním novinářům. A jenom díky tomu, že náš fixer byl napojený na velení, tak se nám to nakonec podařilo a dostali jsme se tam. To samé teďka při té poslední bitvě taky, jako to bylo náročné, taky jsme se tam jako dostávali relativně dlouho a no, není to nikdy snadný dostat se přímo do místa bojů. A tam to funguje tak, že jsou normálně checkpointy, přes které se prostě nedá projet, pokud člověk nemá ten správný papír. Přesně tak. Ale když ho má, tak jede. A dojede prostě na frontu. No, tak. Jaké to je na frontě? Já to znám z filmu, já nevím, jaký to je. To je, furt se střílí, furt všichni někam utíkají, nebo spíš je furt dlouhé čekání a čas od času začne přestřelka? Je to strašně různý, no. Záleží na situaci. A je to nevyzpytatelný, protože i ta nejklidnější fronta se může okamžitě během lusknutí prstu změnit v peklo. Takže zažila jsem i to, že jo? I fronty, které jsou nudá, protože tam člověk jako chodí a nic se neděje a teď se už jako tak jako fakt nudí a už si i v duchu přeje, aby se začalo něco dít. Jo? A pak jsou fronty, kdy si říkáte, ježišmaráč, už to přestane, tohle je hrůza. A to je úplně šílené. Novinář přijede na frontu a říká, ať už se začne střílet. To je přece to se často říkají i ty vojáci, protože ta nuda na té frontě je fakt zabíjející. To čekání je strašné. To čekání je nejhorší. Když už to začne, je to sice hrůza, ale aspoň už se něco děje. No, ale nejhorší jsou takový ty týdny, kdy fakt jako ty lidi tam nedělají nic, jo, a jenom čekají a nemají co na práci. Ty vojáci se už skutečně potom modlej za to, aby se něco začalo dít. No. A teď to začne. Tak všichni se krčí, nebo naopak jsou blázni, kteří vybíhají. Zase srovnej mi realitu s tím, co vydám v těch filmech. Prostě ti sebezničující útočníci, kteří vyběhnou do toho. To se děje, kulek. To se teda děje. Fakt. A jako já se před nima musím sklonit, protože ty lidi jsou fakt schopní vyběhnout přes ty chatrné okopy. To nejsou zákopy, že by to bylo zakopané do země, jsou takový krtince, jenom malý. A oni jsou schopní fakt jako v té největší přestřelce vyběhnout za ty zákopy a jít bojovat v podstatě muž proti muži. Jo. To když jsem viděla, tak jsem si řekla, uf, to vůbec nevím, jestli bych byla jako někdy schopná udělat. Jo. To jsi viděla? To jsem viděla. Strašnou věc.
to jsem věděla a fakt nevím, jako jestli bych tohohle byla schopná. Já jsem teda jako taky musela chvíli vyběhnout mimo to aspoň chatrný krytí. A bylo to peklo, no. Oni se chtěli strašně pochlubit, že zrovna zabili někde kousek od toho našeho postu nějaký vojáky Islámského státu, že tam jako furt leží ty čerstvý mrtvoly, že to musí mít vyfotit. A takže teda tam poběžíme společně, no tak jsem to zkusila třikrát a nepodařilo se mi to, protože jako já jen... Třikrát jsem zkusila vyběhnout. Jo, já jen jsem vyběhla, tak začaly na mě cílit palbu. A tak jsem viděla, že Kurdi všichni zděšeně mávají, že jako zpátky. Tak jsem zase běžela zpátky. A po čtvrtý už jsem jim řekla, že teda jako se fakt kvůli mrtvolám nenechám zabít. Stát se další mrtvolou. No. A už jsem fakt na to neměla jako odvahu dál to zkoušet, to štěstí. Jací jsou lidi ve válce? O tom se strašně moc mluví, to je samozřejmě téma na knihy a vědecká pojednání, na romány. Tvoje zkušenost s lidmi ve válce? Vidí smrt, umírání, sami zabíjejí, co se musí člověka? Nebo naopak? Spoustu obyčejných lidí ta válka promění na hrdiny. Nikdy by třeba předtím k ničemu takovému nepřišli, žili by si svoje obyčejné životy dál, ale tím, že jsou vystavený vlastně něčemu extrémnímu a výjimečnému, tak se vlastně ukážou ty charaktery hrozně jednoduše a rychle. Takže spousta těch obyčejných lidí je fakt nesmírně statečných. A... Obyčejných lidí myslíš tady ne vojáky, ale lidi prostě... No, tak v podstatě tady třeba v těch kurdských oblastech, to, tam tady nebyly žádní profesionální vojáci. To byli civilisti, kteří se přidávali k takový hrdce vlastně těch původních PKK milicí, kteří přišli bojovat proti Islámskému státu. A tady to vlastně všechno byli dobrovolníci, kteří se stávali teprve vojáky postupně. A postupně samozřejmě některý z nich potom přešli do té už profesionální, řekněme, složky těch Syrian Democratic Forces, těch kurdských milicí. A všechno to byly vlastně normální civilisti, jo, z kterých právě ty okolnosti udělali velice stateční vojáky. Kdo to je statečný voják? Kdo to je hrdina? Já vím, že to je otázka, jak u blbých přes filmů to všichni známe, ale jak se to v té praxi ukáže, že jako... Tak pokud to bereme opravdu v té válečné situaci, hrdinou může být kdokoliv, že jo? Kdo vykoná něco výjimečného, to nemusí být člověk ve válce, ale pokud teda už se bavíme o té situaci třeba na těch frontových liniích, tak já nevím, vlastně pro mě jsou asi hrdinové všichni. Vlastně tam nezažila nikoho, kdo by nebyl hrdina vlastně. Mm-hmm. A v tom mezilidském kontaktu nemáš pocit, že by naopak si začali všichni hledět sami svýho třeba, že prostě naopak začínala nějaká spolupráce? Ne, tam se nikdo vlastně nemůže hledět jenom sám sebe, protože na té skupině vlastně záleží to přežití, že jo? Tak jak budeme silní všichni dohromady, tak buď přežijeme, nebo nepřežijeme. Jako jedinec tam neznamená vlastně nic. A člověk vždycky, ten voják se musí spolíhat na další svoje spolubojovníky. A právě tam vznikají strašně silné vazby mezi těma lidma. Já jsem to zažila vlastně jenom krátce, vždycky tam přijedu na nějakou omezenou dobu, nejsem tam s nima těch, já nevím, 4-5 let, že ho nastálo, ale i tak jsem to cítila, jo. I tak vlastně oni, když jsem s nima prožila určitý věci, které nebyly lehký, tak vlastně nás to nějak zvláštně propojilo a spojilo a vlastně myslím, že i oni to cítili podobně, protože třeba při té asi nejtěžší mý bitvě, my potom se mě ptali na jméno a já jsem jim říkala, že se teda jmenuju Lenka a oni říkali, ne, teď už si Heval Lenka, ty jsi s náma prožila ten boj asi jako jedna z nás, což je teda pro mě asi největší vyznamenání za celou dobu svého života. Jak vypadal ten boj? No... Několik hodin vlastně soustředěný palby v podstatě neustále, kdy jako člověk nemá moc čas si vydechnout, pořád se jako musíš někde hledat nějaký krytí a být vlastně připravený na to, že každou chvíli člověk může, jak my říkáme, zakukat. Musíš se hýbat, přemísťovat? Jo, to určitě. Zůstane na místě, ten je mrtvý za chvilku? To záleží, no, tak tohle, já jsem byla třeba s jednotkou, která se přesunovala z jednoho postu na druhý, takže... Samozřejmě tam nikde nemůžu zůstat viset sama, musím jít s nima. A když už jako s nima jdu, no tak nemám moc jiných možností, než jako doufat, že to přežijou oni a já. Bojíš se?
v tu chvíli? Nebo to je takový jako přibourač, že člověk najednou má úplně zítřený smysly a vlastně strach neřeší? No je to adrenalin, já nevím. Kdybych nad tím v tu chvíli stihla přemýšlet, tak si tam asi sednu a pokadím se strachy. Ale tím, že na to není čas a člověk si to uvědomí všechno až zpětně, tak jsem byla schopná nějak reagovat v té situaci a dělat všechno pro to, abych teda přežila, abych ještě k tomu něco nafotila. Takže to bylo pro mě jako příjemné zjištění, že i když samozřejmě mě bylo srdce a byl to opravdu hrozný adrenalin a fakt jsem v jednu chvíli věřila tomu, že tam zemřu, tak jsem to nějak dokázala překonat. Jak tam fotíš? Neklepou se ti ruce? Rychlý čas? Asi ne, no, neklepou, ale je to takový to horečný, jo, že člověk přemýšlí, tyjo, jako jak se krej teď do toho, odkud jde světlo, jaký je světlo, většinou je úplně to nejhorší světlo, jaký člověk může mít, jo, ale hol tam jako jindy už třeba přijet nejde a ty situace se nedají opakovat, jo, takže prostě člověk musí dělat, co umí v tu chvíli. Takže je to takový spíš jako horečný stav, aby člověk stihl za tu dobu udělat maximum toho, co jde. A už si to teda přežil. Když pak ty fotky doma procházíš, vrací se ty pocity, nebo spíš, k čemu mířím? Mířím k tomu, že mám zkušenost při filmovém natáčení, tak vlastně, když to člověk zachycuje, tak tu situaci vnímá spíš jako pozorovatel. A já si hromadu zajímavých, ale neválečných, to je úplně něco jiného, situací prožívám až pak ve střižně, když si říkám, ježi, u toho jsem vlastně byl, to bylo dobrý. Asi trochu jo, protože právě jsem tam v takovým jako rauši, v takovým stavu úplně jako zvláštního vědomí jiného. Je to fajn? Svým způsobem? Já nevím, no, jestli fajn slovo bych asi nepoužila, ale... Já myslím k tomu, víš, proč se vracíš do těch válek, jestli to není, že vlastně najednou tady tu intenzivní přítomnost života jo, prostě nevyhledáváš. Vlastně, ano, je to intenzivní přítomnost života a smrti. Jo, a nechybí ti teda potom je zažít tady vlastně v banální, komfortní, klidné Evropě, kde se nadává na úplně nesmyslné kraviny? To ne, to mi nechybí. To já jsem moc ráda, že tady můžeme zažívat ty banální chvíle, jo, že je to tady úplně v pohodě. To je dobře, to je dobře. A doufám, že to tak zůstane. Ale samozřejmě se chci vracet do těch míst, kde ta válka je a já to stejně nemůžu změnit, že jo? Ale můžu tam být a můžu ji zachytit a mám snahu se tam vracet. To jo, no. Je to, ale nemyslím, že to je jako vysloveně jenom ten adrenalin. On jako samozřejmě hraje nějakou roli, nejsem pokrytec, abych si říkala, že ne, že to dělám jenom z nějakých vyšších cílů. Jo. Ale taky mě na tom baví vlastně to, že pak mám strašně dobrý pocit z toho, když se mi něco povede, nebo když aspoň já mám pocit, že se mi něco povede. Jo. A člověk má takový to uspokojení z té dobré práce. Která má smysl? Já myslím, že má, no. Jo. No, proto to dělám. No. Řekni mi, opravdu, jestli máš jako jasnou výbavu, když jdeš na tu frontu, kde budeš u těch lidí blízko, a je třeba nastavení foťáku. Jak to řešíš? Že máš třeba vysokou citlivost, malou hloubku, velkou hloubku ostrosti, abys věděla, že nemusíš se příliš zabývat ostřením. Jak si nastavuješ foťák? Až dojedu na místo, až v té situaci, no, protože do té doby se to různě mění a většinou je ještě proměnlivý počasí, takže chvíli sluníčko, chvíli zatažíno. A ono se vždycky jako všechno úplně spikne, že jo, když je ten nejhorší okamžik. Takže pak to člověk musí hold řešit, jako musím se ten foťák stihnout nastavit, no, vždycky na každou situaci jinak. Jak ti používáš sklo? Já mám většinou úplně základní, myslím, že to je 24-70 nebo kolik, ale já fakt nejsem žádný takový technický fotograf, a mě je to vlastně úplně jedno, co mám. Já vím, že to prostě, že nemá cenu sebou tahat třeba dlouhý sklo, to už ani nevozím, že je těžký a vlastně stejně žádný fotky mi z toho nepřišly dobrý. Takže mám tady ten jeden, občas mám Shiro, ale taky ho používám víceméně. A Shiro 20 nebo ještě širší? 16, kolik to je? Nevím. To je úžasný. To je úžasný.
Já už to nějak nestuduju, prostě to nasadím, vím, že to je široký. Jo, chceš, aby se ti jako nebortili? To právě na to se musí dávat pohled. Pozor, aby to tak nedělalo tyhle ty bordely v těch Ukrajiních. Ale mě to je v zásadě funk. Ostříš manuálně, nebo to necháváš prostě? Ne, to mám autofokus, ale ručně si nastavuju clonová část. A snažíš se mít co nejvíc zataženou clonu právě kvůli ostrosti, nebo to řešíš opravdu vždycky podle situace? Fakt podle situace. To jako někdy to jde jenom tím jedním způsobem, někdy to jde mnoha různými způsoby, takže to fakt jako měním. Teď jsem třeba dělala i různý hloubky ostrosti kombinuju na místě a to třeba i v situaci, kdy sedím za ostřelovačem na střeše, kde na nás střílej, tak prostě za mě kde dřepnu, vím, že jako plus minus jsem krytá, můžu si to přenastavit, že i na to chvíle. Změna citlivosti? Snažíš se mít co nejmenší ISO, nebo naopak si řekneš, tenhle ten čip to unese, tak můžu jít hodně jako... No, naštěstí ten můj foťák už unese jako relativně dost, takže se dá fotit i při blbých světelných podmínkách. A to je jako samozřejmě výhoda, ale ono vlastně, to podle mě není až tak podstatný. Pokud je na té fotce nějaká emoce a je tam nějaký pocit, tak je vlastně v zásadě úplně fuk, jestli tam je zrno takový nebo makový. Jo. Takže fakt je pro tebe klíčová situace a to všechno ostatní je technický prostředek nějaký, aby sdělila to, co chceš sdělit. No tak se mi stane, že to podělám, že jo. Předpokládám, že z těch fotek, což asi nikdo, kdo přiveze, tak to má jako 100% dobrých. Naopak se říká, kolik dobrých fotek za život jste udělali. To jsou jednotky. Přesně tak, to jsou fakt jednotky. Jo. A to prostě odpad tam je, že jo, to je jasná věc. Řekni mi příběh jedné fotky, kterou bys vybrala. No. Tak jako třeba fotografie z Tishrínu, kde mám třeba 2-3 takový oblíbený, právě z té nejtěžší bitvy, jsou pro mě cenný o to víc, že vím, že jsem tam opravdu nasadila svůj život. A ty fotky, i kdyby byly sebemizernější, tak pro mě už mají vlastně v tomhle tom tu hodnotu. Takže pro mě bude to navždycky spojený s tím příběhem, kde já jsem se dostala do té situace vlastně náhodou, že tam nebyl nikdo, kdo by mi zakázal na tu frontu odjet. Jo. Mm-hmm. Takže já jsem viděla 4 borce, jak si berou zbraně a jdou do auta. Jsem zavolala na fixera, že chci jet s nima, ať se jich zeptá, jestli mají místo. A bylo to fakt jak v tom filmu. A oni řekli, jo, jedno místo máme, tak si naskoč. Tak jsem jenom zamávala na Markétu, že teda jedu s nima. Odjeli jsme, oni mě vysadili na frontě, auto tam nechali takhle s otevřenýma dveřma, vyskákali ven, začali bojovat. Já tam stála, koukala jsem. Oni prostě dojeli, vyskákali z auta střílet. Jo, přesně jako tak. Jako ve filmu, opravdu. Úplně jako ve filmu, jo. A já tam stála jak tvrdý. A kolem tebe lítali kulky. No. Nepočkej, fakt to takhle, no. Jasně, no. Tak jsi se rychle přikrčila, schovala se. No, tak jsem si říkal, že jsem asi trochu prdeli, teda s odpuštěním. Můžeš klidně jako... A že teda teď se musím nějak snažit sama, protože tady jako na mě nikdo nemá čas, jo. Jasně. Tak jsem jako běžela za nima, protože jsem si říkala, že bude lepší být s nima. Oni mají klíčky od toho auta, jestli něco tě zachrání, takže to auto bude mít místo i cestou zpátky. No, přesně tak. Takže tady jsem si někde našla nějaký kryt a teď jsem se snažila tak jako skonzolidovat a začít fotit, když jsem si říkala, tak když už seš tady v tom Bruxeru, tak ať to teda aspoň za něco stojí. Takže jsem tam jako pak i se odvážila různě přebíhat a pak vlastně ta moje skupinka těch hevalů na mě kejvla, že jdeme na další post. Jo. A to já už jsem si myslela, že jsem to přežila, že jdeme zpátky. Jo. Protože já jsem se s nima neměla jak domluvit. Můj fixer zůstal na tom postu, kde byla Markéta. A nikdo z nich neuměl nijak jinak než kurdsky nebo arabsky. Že? Když jsme se domlouvali tak jako posunkama. A oni mě nabídli americkou M16. Jsem velký, těžký kvér, že jo. Tak mě to takhle strkali do rukou a říkali, šmere, co s tím jako budu dělat. Ale tam můžou být i nějaká zákonná pravidla, ne? Že se nemůžeš zapojit do bitvy, se nemůžeš střílet proti někomu jistě, nebo pro někoho. Samozřejmě, dokud to jako opravdu nevyžaduje až ta poslední situace, tak bych tohle nikdy neudělala. Mm-hmm. Takže jsem to přesně tak vyhodnotila, že ještě nenastal ten čas, kdy opravdu jsem v největším průšvihu a že teda děkuju, ale zbraň si nevezmu, že budu mít co dělat s tím foťákem. Mm-hmm. No a teď jsme se vydali na ten pochod, na ten další post. A já si jako do dneška, nebo navždycky si to budu pamatovat, jak mi tehdy, co mi letělo hlavou a jak jsem vlastně celou dobu se s nima povídala, pořád česky, pořád jsem na ně něco valila, že? A pořád jsem se tomu sama smála, protože v té situaci jako to vyhroceného adrenalínu, to člověk musí nějak jako zkusit odbourat a nějak to jako přesunout ten adrenalin někam jinam, jo? Nebo nevím, jak to vyjádřit líp.
No a s touhletou skupinkou já jsem se tam prožila opravdu takový ty opravdu extrémní chvíle. A doufám, že jsou teda všichni v pořádku. Ještě rok poté jsem vlastně byla s jedním z těch kluků v kontaktu na Facebooku. To bylo hrozně zábavný, protože najednou na Facebooku na mě vyskočila od někud moje fotka z tady té bitvy právě. Říkám, tyjo, kdo mi to ukradl? A on to byl ten vedoucí Heval té naší skupiny. A Válka teda je i na Facebooku. Ti lidi tam mají svoje facebookové profily, prostě koukají se na mobil. Tam je mobilní signál. Všichni jsou na Facebooku. No, signály jak jde, ale ta válka se vede i pomocí samozřejmě médií, ale ono vlastně i ten to pokrytí vlastně signálem je důležitý i na tom místě, protože ne třeba úplně z té první linie, ale potom jsou posty trošku jako za frontou, odkud se vlastně posílejí souřadnice pro bombardování. A to se normálně posílá, tam stojí chlap s tabletem a posílá to do Iráku. Souřadnice v Iráku v operačním středisku zadají zase do těch bombardérů ty souřadnice těm pilotům a ty to pak nasypou během 2 minut třeba na to místo. Úplně neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Já už bych to dneska ukončil, byť mě napadá spousta věcí, kam bych se ještě chtěl v té debatě vydat. Dovolím si jednu poznámku a to se týká toho, co děláš se svojí psychikou. Ty jsi zmínila ten smích v tom autě, ale teď se vrátíš zpátky do Evropy. Já jsem to nikdy moc neřešil, fakt se známe já už možná 20 let, ale když jsem tě viděl v show Jana Krause, kde se fakt jako podle mě úplně jako nezřízeně řechtala, tak jsem o tebe fakt dostal strach a řekl jsem si, jestli ta holka nezačíná být magor. Děláš něco s psychikou? Nebo máš psychologa? Ne, proboha, ježiš, na co? Jako mně se tam zase nic tak extrémně strašného neděje. Ne, a to, že kolem vidíš ty mrtví lidi a tak, a že se zabíjí ti lidi, jako, to nějak... No, dobře, ale tak... přeháním, že? Jako prostě... jsou to pořád pro mě cizí lidi, že jo, de facto. Nejsou to moji příbuzní, není to jako můj manžel, není to můj otec, můj kamarád, jo. Takže já to nemám nějaký takový přehnaný potřeby. Jsi schopná držet si odstup od té situace? No musím, tak co mi zbývá? Samozřejmě, že musím. Jinak by se zbláznila, chechtala by se pořád, že? Ale jo, ale já si myslím, že on mě tak strašně rozesmíval, že to, za to fakt nemůžu jenom já. Tak já jsem rád, že aspoň někdy tě rozesmíval, že jsem se trošku uklidnil. Díky. Děkuji. Čau.